Pojď blíž ke mně. Tak, stůj. A bojuj. Bojuj, honem. Dej mu, Šimo. Pojď od... Ještě mu dej. Hezký. Jo! Hurá! Ještě jedno kolo bude. Tak po ní. Pravý. Pozor. Dej mu, Šimo. Ještě. Pořádně. Bouchni ho do sasku. Přidej, Šimo, rychleji. Honem, musí honem. Ukaž táta spraví. No, pracuj, honem. Dej mu. Honem, pořádně, honem, rychle. Šima umřel. A je KO. Udělá. No, Ne, tak. ty jsi umřel. 1-1. Ještě jedno kolo, Šimo. Dej mu, honem. Jo, pořádně honem. Pojď od televize. Honem. Hraj, nekoukej na mámu a hraj. Bojuj. Bojuj. Šup, pořádně. Šimo, ty jsi modelka. Šimonku, hraj.